Teď bude ticho. Takzvaně neodflákne a všichni pojedou, co to půjde, a pojedou hodně rychle, tak se máme na to těšit. No a až dojezdí všichni ti závodníci v rámci rozdílku Malbergem, takže opět uvidíme ty auta, která, o kterých už jsem hovořil. No, no. To jako to může říkat, co chceš asi. To víš, to víš. Thank you.
se jednou a nakostane. Ale k tomu to se dá přitížit, jo? A je to taky jeho maximální výkon. Das ist so ein Problem.